čem měníme od CD. A tyhle dva, jo, takhle, a demografická situace. Takže vypravěč má tatínka v domově důchodců, který ho chodí dvakrát, třikrát týdně navštěvovat, jo. A to je opravdu ze života, prosím vás, jo. Kromě toho se stará ještě o vnoučka. Takže on má toho fotra 90. týdne. A ještě toho vnoučka velice komplikovaný vztah v rodině, já jsem napil, jdeme na to. Jo, a teď jde on navštívit toho svého otce do domova důchodců se svým kamarádem Evženem. A Evžen je takový drsňák, to je ten, co nosí ty plynový pistole, o kterých tvrdí, že jsou pravý, jo. A je připravený na válku. Ale to se nevíte z textu, jo. Tak a jdeme. Takže. Takže hodně jenom k tátovi. Táta má Evžena rád, to se pozná. Já nevím, jak je to možný a skoro na to žádlím, ale když tam se mnou někdy zajde, tak se táta rozáří jak sluníčko. Ale Julius, zdraví ho Evžen hned ve dveřích po zvyženou rukou a táta se to někdy snaží na posteli předvíst po něm, což vypadá dost komicky. A zatímco já vidím štětku, protože holím tátu postaru, jeho ocelovým strojkem žile, pochud je Evžen sem a tam a vypravuje o ženských. To je neskutečný oče, jak ty dnešní mladý holky chodí. Ty jejich prdelky vystačený z kalhot, to byste nevěřili. Teď oni nás nestydatě svádějí, ještě že nemám dceru. To bych se asi pěcnul. Víte, co to musí dneska obnášet, uhlídat dceru? A jak oni mluvějí? Tohle se mi poslouchal metru a řekl vám, že jsem se říkal, pane bože, kam se to tam svět řítí. Jak můžou takhle mluvit? Jak může jedna mladá holka říct druhý mladý holce na starty stará píčeho? To si oče říkají holčičky, které mi 13, 14 let, to byste nevěřil. Vůbec ta mluva, nevím jen to, že jsou oče zprostý, takže že by se před nima museli červenat i opice, ale ty jejich strašidelný, nesmyslný výrazy. Tohle slyším, jak říká jedna druhý, kde jsi byla, já na tebe docela čekala. A teď se vás ptám, oče, může někdo na někoho docela čekat? Docela může být člověk akorát tak blbej, ale nemůže docela čekat, jo? Představte si, že bych jim třeba řekl, že jsem bákal ve starých análech, nebo že jsem provedl analýzu. Co myslíte, že by si představili tyhle kočičky? Já vám to řeknu, prdel by si představili. Tam totiž končí ve směru, če? Pane bože, děkuji ti, že jsi mi nedaroval dceru. Jak řekne, že máš se mu táta škudne. A když se na Evžena otočím a pohledem ho žádám, aby trochu ubral, tak se sklidní. A teprve pak pokračuje. Fotograf Macháček je v metru mezi ty půlky strká korony jako do kasečky. Tohle nám dokonce jedný takový zasnul bůra a že to já si to u vás předplatil. Celou tu dobu z něj můj táta nemůže spustit oči a mě to vadí, protože to otáčí hlavu doleva. A pak zase doprava, tak říkám, Evžene, někde se zastav a stůj, jinak kuráka tátu ještě potřežu. A tak se Evžen zastaví v okna, sedne si na parapet a povídá, oče, řeknu vám, že to, co vy tu máte, to jsou pětihvězdičkový lázně. Někoučka, postel, televize, lednička, balkony, koněvý sestřičky, bábáníčko, hygiena, prostě paráda. To já, když mě v 75. chytlo v Bulharsku sletý střevo, tak to bych nepřál zažít někomu. Už jsem ti Anošte vypravoval, jak mě chytil na zlatých pískách srchák, natáhl směrem k němu volnou ruku s roztaženýma prstama a několikrát s nima zapumpuju. Takže udělám z té ruky pěst a pak zase věc, aby pochopil, že už není stokrát, ale mu je to samozřejmě jedno. A tak pokračuje nerušený dál. Já jsem rád, že tady je se mnou o něco mnoho, protože se aspoň můžu líp suci na práci a pak poslouchám na ucha tátomu spokojených tlumění a hlas o něj z dálky. Z dálky za sebou, který dramaticky líčí, jak se Evžen zuby mladý odsnul v nějakým šílným špitále, kde jich bylo na pokoji snad 20 a druhá polovina svých bulharských pacientů, že měla pod postelí psa nebo kočku. A jak to takhle Evžen vyprval už celý léta, tak do toho svého líčení přidával další a další domácí zvířata. Takže mě už mu nestačily ty kočky a psy. A tak tam postupně přidal králíky, slepice, kozu. A když se teď vytasil i slamou, tak už jsem tak nevydržel a povídám o
sice asi nerozumí stejně jako já, ale Hubert trochu v té dramatičnosti lidi v tom a chudák táta teď jako rejsek, aby to s ním proval neseklo. Peklo pokračuje, že? A nelžu vám počet, najednou mě jeden z těch bulánů, co ležel vedle mě, povídá, že prej jste jedna z jeho dcer, který za ně přijeli na návštěvu, nemohla přespat mý postoj, protože jí je ovlak, že prej mi za to rád 20 BTček, což byl cigána, na který sedí v Praze stály tronty. A takže, a že přidávě vás traky, prostě jedna z těch dcer, že prej si přijeli k němu a druhá ke mně. Táta vysel očima na vyšenových krtech a mně se teď zdálo, že nad bytěm skoro nedýchám. A skončil ještě pěkně klidně, říkal jsem si, a i nohy mu trochu povolili, protože když jsem ho sem přebratě přivez, byl chudák tak skroucený do klubíčka, že jste ho ani debou nedokázali na rukám. Nohy měl skrčený, kolena už ubrady. Rukama si ten nohy přidržoval k tělu s takovou silou, že jste na to ani s ušetřovatelem, což byl slušně udělaný chlap, nestačili. Jenže znáte Bulhary oči, jistě jen. Tam se jmenuje každý Ivanov a každý je ze Sofie, jelikož Sofie, to je pro ně něco asi jako New York. A abych tě zapomněl, každý je inženýr. Takže, když se mi ten Bulhar představil jako inženýr Ivanov ze Sofie, tak jsem se hodce zasmál. Pohodl jsem dálku a pustil se do jeho chlupů nose, který mu rostly takovou rychlostí, že stačil týden a už po dveří vypadal, jako kdyby mu z ní trčili černý mohutný klid. Někdo tomu říká brvy. Brvy také, plávají se mi od mých 50 let holiče, také přikoumil nešťastně, protože se před těma pěknýma slečnama pořád trochu stydím.